Tady ho máme, modrá helma, modrý tričko, černý adidasky. Poslední. Hej! Super, dobrý začátek. Tak ta flip na benku podpoříme. Názej to tam. Dobře. 50-50 na bedě. Mega vlna. Flip na benku. Škoda. Teď to tam sázej. Jeden trik za druhým. Vyjazová kolíčko. Přes hranu. Flip na benku. Škoda. Klouzavej bank. Se snaží, je to vidět. Ještě mají 2 minuty. Flip přes pambox. Škoda. Tam na dona. Jedeme. 50 na bedě. Super. Minuta a půl. Tamhle to chceme vidět z toho bangu. Všichni to chceme vidět. Dá flip. Pojď, flip. Počkat, tamhle flipne. Počkej, škoda. Ještě... Jeď, Honzíku! Je 4 minuta. Dobře! Dobrá práce. Exakt, přes hranu, odručkovaný. Taky dobrý.